se vzal přes strom a... No, se stočí. Ale on nestane, ale on to bude ale já pojďte pak dál, Dáme to osoba. nevím, jestli na to něco to ne, ale hlavně to se neutáhne, ten bagr to neudrží. Ten bagr to neudrží. Vlastně škoda, ty dotočky nemá sílu vůbec, ty to spíš musel stát kolmu proti tomu. To se neudrží. On ho přitáhne, vidíš, že ten bagr přitáhne. Vytáhnout rameno a zatáhnout. Oni se bojí, že se to bude hledat. Tam budeš na Bacha, tačka. Jsme lízel hoty. Co? Jsme lízel hoty. Jdem se tam podívat, že jo? Je to jak stromeček tam, My jsme dostali radši vepředu, aby jsme dostali ještě na dáno. Ale to neudrží. Je to či na horší nebo neděje? Teď už je to lepší, ale bylo to víc. Říkám, že už mám předej trochu venku. Jenom, že oni se bojí, kdyby to tahli jenom semka, že se může ten sadok rvat pod dolů. Že by se to rvalo dolů, no, pořád, ne? Jistý dáme ten? Jo, jenom že hele, myslíš, že to auto má, tamhle to bude mít 30 tun a ten mix má už 9 kubiků. A co je tamhle to? Takhle ten 20 tun, když to auto má další 20 tun, má 40 tun. To kdyby se začalo převracet, on ho převrátí. Věř tomu. Ale pak oni sem přijížděli s tím bagrem, tak to povolalo, ale bylo vidět, jak no, jsou zpátky, on to jako drží. Jako ono to drží, ale ne, asi kdyby to cuklo dolů, tak to asi nedrží. Tohle přidrží to. Přesně. Přidrží. Přidrží, ale jak by to udělal, já jsem říkal, kdyby pustil ten, naopak, to by si uhodil, ale... Ne, víš co, já si myslím, že stejně bude muset něco dovést, protože to bude 18 k nám a pak 18 hodin. Jestli už to má zatvrdit. Jestli už to má zatvrdit. Brž to nedá, já si jim bagr nedá. A když na to nejsou řidiči a ten bagr. Je plnej, že jo, to je smysl. To má 19.